One more volunteer. Sonia, Sonia, Sonia. Okay. So, welcome everyone at the biggest protest in Czech for Palestine. Děkujeme a vítáme vás tady na největším protestu pro Palestínu, za Palestínu v Česku. A budeme ještě větší, tohle je jenom první velký, jak víte, nebo mnozí z vás víte, tak iniciativa Ne naším jménem protestuje každý týden ve středu, někdy i v sobotu nebo v neděli, už 3 měsíce. Situace si to žádá a žádá si to vaše hlasy. My se všichni musíme dát dohromady, protože to, co teď probíhá v Gaze, je genocida. Já se to nebojím říct, i když to soud ještě nepotvrdil a je otázka z politických důvodů, jestli to vůbec potvrdí, ale my si to nebojíme říct, protože ty obrázky, ty záznamy, ty neuvěřitelné příběhy, které nám zprostředkovávají lidé v Gaze, novináři, kteří jsou zaměřováni přímo, v Gaze už přes 100 novinářů bylo zabito. Takže proto jsme tady, protože ta realita si to žádá. Dneska začneme písní Mautiny, hymnou palestinskou. Pak bude několik projevů tady, pak se vydáme na ten velký pochod, aby ho všichni viděli a všichni slyšeli v Praze. Mautiny, al-jalalu, al-jamalu, al-sana'u, al-baha'u, fi rubak, fi rubak. والحياة والنجاة والهناء والرجاء في هواك في هواك هل أراك سالما مناعما وغانما مكرما سالما مناعما وغانما مكرما هل أراك في رباك تبلغ سمك تبلغ سمك موطني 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 الجمال والجناب والسناء والبهاء في رباك في رباك والحياة والنجاة والهناء والرجاء في هواك في هواك هل أراك سالما مناعما وغانما مكرما سالما مناعما وغانما مكرما هل أراك في علاك تبلغ سمك موطني موطني Ničko, já děkuju Sonio, bylo to nádherný, jako vždycky. Já už se, a už mikrofon přidám Aničce, které dneska ještě, Haničce a celému tomu týmu, který tady vidíte kolem auta, vděčíme za to, že jste se o našem protestu dozvěděli. A že jste tady dneska. A i všem moc děkuji, že jste dneska přišli, je vás tady asi 4 nebo 5 násobek,
oproti jiným protestům, což je neuvěřitelný a je to hlavně neuvěřitelný v Česku, protože jsou tady lidi, co přijeli i z Olomouce, ze Slovenska, z Brna, takže moc děkuju hlavně těm, kteří přijeli, nebo všem samozřejmě, ale i těm, co přijeli takhle dlouhou cestu. Je hrozná zima, takže moc děkuju, že jste tolik humánní, že jste přijeli a podpořit Palestinu až sem. I přesto, jak katastrofální a drastické aktuální události jsou, mi dělá fakt radost vidět, že Čechům, i přesto, že žijeme v zemi, která ještě není zas tak multikulturní, záleží na lidských právech, lidských životech a na demokracii, a to i v místech, které jsou geograficky trochu dál, než jsou naše sousední země. Vážně neděkuji jenom tak za slušnosti, ale upřímně od srdce, za sebe, za lidi, co zorganizovali tenhle pochod, protest, a věřím, že i za Palestince, a nejenom ty, co žijí v Česku. Utlačování, vyvražďování, vyhlazování, teror a brutální oprese Palestinců ze strany Izraele trvá už 76 let. 76 let je dvojnásobek většiny lidí, nebo spousty lidí, co stojí tady v publiku, a dvojnásobek jejich života. Nicméně letos se zdá, že se konečně probudil svět a že začal hlasitě volat po spravedlnosti a osvobození palestinského lidu, spout a útlaku ultranacionalistické sionistické vlády Izraele, která opravdu páchá genocidu. Aktuální postoj české vlády k situaci je absolutně mimo, je mimo veškeré hranice lidskosti a veškeré morálky, a dneska jsme tu proto, abychom vyjádřili zásadní nesouhlas s tímhle postojem, s postojem naší vlády, s postojem našeho prezidenta, který tenhle týden jel do Izraele vyjádřit podporu vraždění lidí. A pokud česká vláda svůj postoj nezmění, budeme tu zase a bude nás tu dvojnásobek, trojnásobek a čtyřnásobek. Takže ještě jednou moc děkuji, že jste dneska tady. Spojíme se, spojíme svoje hlasy, využijeme svoje privilegia a pojďme společně bojovat za svobodnou Palestinu a za lepší svět. And now I'm gonna speak in English, so English speakers understand as well. Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! One, two, three, four, occupation no more! One, two, three, four, occupation no more! Five, six, seven, eight, Israel is apartheid state! Five, six, seven, eight, Israel is apartheid state! From the river to the sea, Palestine will be free. Palestine will be free. The people united will never be divided. The people united will never be divided. The people united will never be defeated. The people united will never be defeated. Thank you so much. Napsal mi před pár dny jeden známý. Asi to známe všichni, kdo jsme tady. Pro někoho jsme obhájci nebo přímo fanoušci teroristů, jiní naši blízcí zase nemohou pochopit, proč se vůbec těmi Palestinci tak zabýváme a podobným soudům a hodnocením se vůbec vystavujeme. Na světě je mnoho nespravedlnosti a utrpení, až příliš mnoho. Lidé umírají ve válečných konfliktech, jako oběti represivních režimů, jsou nuceni opouštět své domovy z politických důvodů kvůli válkám, akutní chudobě nebo změně klimatu. Bylo by správné zastávat se všech umírajících, trpících, ohrožených. Zároveň to asi není v lidských silách. Tak proč zrovna Palestina? Proč Gaza? Uvedu tři důvody. Za prvé, v Gaze se umírá právě teď. Právě teď jsou tisíce lidí ohroženy bombardováním, hladomorem, smrtí v důsledku nemožnosti dostat se potřebné lékařské péči. Už to samo o sobě je dostatečný důvod. Za druhé, to, co právě teď sledujeme v Gaze, je součást dlouhodobé situace, dlouhodobého konfliktu. Je to jedna fáze cyklu násilí a odplaty. A pokud se zásadně nezmění ta situace, daná okupací, bude pokračovat dalšími fázemi, dalším nepřátelstvím, dalším násilím a další smrtí a umíráním.
Za třetí, tato válka se nás týká bezprostředněji než jiných, protože Česko dnes ve světě vystupuje jako jeden z nejbližších spojenců Izraele, jako jeho drahý přítel, jak zaznělo při nedávné návštěvě prezidenta Pavla v Izraeli. Je to tedy tak trochu i naše válka a naše zodpovědnost, ať už si to přejeme nebo ne, a ať se nám to líbí nebo ne. A máš tedy nějaké řešení? Slyšeli jsme jistě také už vícekrát. Izraelsko, to, co nazýváme izraelsko-palestinský konflikt, není prastarý a odvěký střet. Má svoje celkem nedávné historické kořeny, které není zase tak těžké pochopit. Co je těžší, se ale na první pohled zdá nabídnout řešení, které bude přijatelné a důstojné pro oba národy, které dnes na tomto poměrně malém území žijí. To řešení může mít podobu dvou států vedle sebe, nebo spíše státu jednoho, ve kterém budou oba národy žít spolu vedle sebe. V každém případě ale jeho základem musí být spravedlnost, musí být dodržování mezinárodního práva, musí být rovnost pro všechny obyvatele mezi řekou Jordán a Středozemním mořem. A je to ještě něco základnějšího, a to je samotný život. Jsme tady hlavně proto, abychom dali najevo, že masové zabíjení civilistů, které právě teď sledujeme v Gaze, není ospravedlnitelné. Není to prevence budoucích teroristických útoků, ale naopak je v budoucnu může vyvolat a způsobovat. A tak spolu s generálním tajemníkem OSN Antoniem Guterrešem, spolu s papežem Františkem a spolu s dalšími po celém světě požadujeme konec válečných akcí a okamžité příměří. Požadujeme propuštění izraelských rukojmích a palestinských politických vězňů, včetně stovek dětí. Požadujeme umožnění přísunu humanitární pomoci a hledání politického řešení spravedlivého pro všechny. Zastávat se obyvatel Gazy a Palestinců je dnes tady v Praze, ne tady, ale v Praze a v Česku, České republice nepopulární. Přesto nebo právě proto jsme tady, abychom o Gaze mluvili. Mlčení je spoluvina a my nemlčíme a mlčet nebudeme. Díky, že jste dnes tady. Israel bombs, take care, base. How many kids did you kill today? Israel bombs, check your base. How many kids did you kill today? Israel bombs, check your base. How many kids did you kill today? No more hiding, no more fear. Genocide is crystal clear. No more hiding, no more fear. Genocide is crystal clear. No more hiding, no more fear. Genocide is crystal clear. No more hiding, no more fear. Genocide is crystal clear. Gaza, Gaza, don't you cry. Palestine will never die. Gaza, Gaza, don't you cry. Palestine will never die. Gaza, Gaza, don't you cry. Palestine will never die. Gaza, Gaza, don't you cry. Palestine will never die. Palestinians hold the key to stolen democracy. Palestinians hold the key to stolen democracy. Again. Palestinians hold the key to the stolen democracy. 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 Okay, thank you. Let's not let you freeze, thank you. I will just shortly introduce Nena Shimenem, Initiative for Justice in the Middle East. Já chci jenom říct pár slov za naši iniciativu Nena Shimenem za spravedlivý mír na Blízkém východě. Působíme tady už asi 16 let, je to víc organizací dohromady podle toho, jak vznikaly. Byly to nejdřív Přátelé Palestiny, ISM v České republice a teďka nově se přidalo Prague for Palestine Youth a jsou tady i další. Zastřešujeme tyhle všechny lidi, kteří se na různých místech dali dohromady.
jestli chcete, jestli jste tady z jiných měst a chcete něco podobného začít, kontaktujte se s námi, jsme ochotní s váma sdílet jakékoliv materiály, co máme, přikládáme filmy, vy se můžete zapojit do podobných aktivit. Minulý týden jsme v Lucerně promítali film Tantura například, izraelský dokument, navíc k tomu, o masakru jedné palestinské vesnice z roku 1948, kterou historii Izrael naprosto popírá. Lucerna z 450 míst na sezení. Tam bylo asi 500 lidí a lidi se nedostali dovnitř. Lidi chtějí vědět už konečně, co se v Palestině děje. A není to komplikované, jak se nám to snaží různý takzvaný talking heads v televizi komunikovat. Další věc, co jsem chtěla říct, sledujte prosím kampaně na webu ISM, teď jsme tam měli, jsou tam petice, jsou tam teď třeba otevřený dopis prezidentu Pavlovi za tu opravdu hanebnou genocidal trip, we call it. To, že tady dneska můžeme skandovat free from the river to the sea, Palestine will be free, je proto, že jsme vyhráli soud. Díky za to Filipovi, který byl tehdy zrovna svolavatel, a s Pavlem Čivižinským to vzali k soudu. Vážení přátelé, byla jsem požádána, abych vystoupila na shromáždění. Nejsem v České republice, a tak jsem se rozhodla poprosit přítelkyni Markétu, aby přečetla několik mých vět. Izraelsko-palestinský konflikt je asi nejsložitějším neuralgickým bodem současného světa. Již několik let se snažím důkladněji zorientovat v celé složité historii, poslední měsíce se tomu věnuji ve zvýšené míře. Vždycky jsem měla dojem, že člověk by měl veřejně vystupovat jen se znalostí důležitých souvislostí. Ale v posledních dnech si zároveň uvědomuji, že teď vyvstává jedna důležitá věc, k níž není možné mlčet. A to je zoufalá humanitární situace v Gaze. Rozbořené domy, hlad, zima, nemoce, nedostatek léků, nedostatek vody, všudy přítomná beznaděj a smrt. Tisíce mrtvých civilistů, žen a dětí. To, co izraelská vláda a její ozbrojené síly provádějí v Gaze, nelze chápat jako obranu území a vlastních lidí, na níž má izraelská společnost jistě právo. A není to ani něco, co by Izraelcům trvalé bezpečí zajistilo. Právní a politické hodnocení situace však není zdaleka tak důležité. Masivní, systematické a nelidské porušování práv obyvatel Gazy je velká lidská katastrofa, která musí skončit. Děkujeme strašně moc. Lída Hesová, maminka Zory Hesové, jestli jste zaregistrovali na Alarmu, skvělé články, politoložka. Lída, už to tady vidím. Lída byla v roce 2000 v Gaze s Lékaři bez hranic 4 měsíce a má z toho živé zážitky stále. Another speaker. Děkuji. Já jsem... Já bych se předem chtěla omluvit, protože jsem nevěděla, jaké tady bude auditorium, ke komu budu mluvit, a to, co jsem si připravila, by bylo spíš pro české lidi, kteří o té Palestině ví pravděpodobně mnohem méně než spousta vás, kteří tady jste. My apologies to non-Czech speakers in advance. Tak. Teď nevím, co máš to být. Jak to je tady spousta lidí určitě, který... Já to řeknu. Já teda pronesu několik víceméně nesouvislých osobních poznámek
ke kterým jsem byla vyprovokovaná přímo, protože jsem v poslední době mluvila s několika svými známými, kteří jsou vysoce vzdělaní, ale já jsem ke svému zděšení zjistila, že vůbec nevědí, jaká je historie Palestiny, co se tam vlastně děje. A jejich představa je, že Gaza je území, kde všeobecně vládne násilí. Jo, jsem to slyšela. Ráda bych to uvedla aspoň částečně na pravou míru. Byla jsem v Palestině v roce 2002, v několik měsíců jsem tam pracovala. Setkávala jsem se s lidmi všech možných věkových skupin, různého sociálního postavení, názorů a tak dále. A samozřejmě, jak se dá očekávat, můj dojem byl, že Palestinci jsou lidi jako každý jiný. Naprosto jako každý jiný, akorát žijí v nesvobodné zemi a narodili se jako občané druhé kategorie. A v té době se dalo očekávat, že také zemřou jako občané druhé kategorie. A čemu říkám občané druhé kategorie, to si český člověk asi těžko umí představit. Z té doby mě utkvěly v paměti hlavně dvě věci. Jednak naprosto neskutečná vděčnost všech Palestinců, hlavně těch nejméně favorizovaných chudých, za každé dobré slovo. A ta druhá věc, nazvala bych to hlad po vzdělanosti. Něco takového jsem snad nikde neviděla. Přitom ti lidé, kteří se snažili jít někam studovat, samozřejmě v Gaze, protože jinam nemohli, tak věděli dobře, že za těch podmínek ekonomické nesvobody, která samozřejmě neumožňuje žádný rozvoj, velice pravděpodobně své vzdělání, to, co se naučí na univerzitě, nikdy nepoužijí a nikdy neseženou dobré zaměstnání. Když si zpětně ještě uvědomuju, v té době a dlouho potom až doteď, naše média informují o Gaze zcela zanedbatelně. Skoro bych řekla, že Gaza je pro naše média něco jako bílá skvrna na mapě. A pokud se o Gaze informuje, pak je to z pohledu zvenčí. Nepamatuju se, že bych někdy četla něco, co by vycházelo z palestinské strany. A to bohužel pokračuje dodnes. Já v té době, kdy začala válka v Gaze, tak jsem se bohužel opět byla nucena vrátit k tomu, že se dívám na zpravodajství zahraničních televizních stanic, protože u nás se toho moc nedovím. Myslím si, že je to obrovský dluh našich médií, aby reportovali z tohoto území zasvěceně, pokud možno nestranně, a s uvědomením si a vysvětlováním souvislostí. A to se neděje. Nevím, jak skončit. Vzpomínám často na své palestinské přátele, ale upřímně řečeno, já se spíš bráním tomu, abych na ně myslela, protože vím, že někteří možná nežijí, jiní jsou hnaní jako štvaná zvěř po těch 40 kilometrech pásma Gazy, tam a zpět, aniž by našli úkryt, kde by byli chráněni. Tak snad jenom, kéž by ta hrůza skončila co nejdřív. Thank you.
Thank you.